Co mohlo způsobit tragickou srážku vlaku před týdnem na Chocku? Proč vázne zavádění automatického bezpečnostního systému na drahách a k čemu je automatický systém ETCS? Hostem 20 minut, které vysílá Radiožurnál a Český rozhlas Plus, je dnes generální ředitel správy železnic Jiří Svoboda. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. Před týdnem došlo na jednokolejné trati nedaleko Domažlic k tragické nehodě po čelném střetu dvou vlaků, která se vyžádala 3 životy a několik desítek zraněných. Postoupilo už nějak vyšetřování? Tak nehodu jako takovou šetří drážní inspekce, spíš se postupně stvrzuje, co všechno mohlo být příčinou. Za nás jako za správu železnic, čili správce infrastruktury, nadále teda tvrdíme, že z naší strany bylo vše v pořádku a jsme opatrní ve výrocích, ale i ze strany vyšetřujících orgánů vlastně postupně zaznívá, že zřejmě došlo k selhání strojvedoucího toho expresu. To byly první poznatky, které vedly tedy k této verzi, že nehodu způsobil tedy zřejmě Mezinárodní expres, který vjel na úsek bez povolení. To je tedy hlavní vyšetřovací verze, jestli tomu dobře rozumím, ale podle drážní inspekce to není jisté, že za havárii mohla lidská chyba. Tak v současné době se skutečně prověřují veškeré i technické systémy, nejenom na správě železnic, to znamená naše zabezpečovací zařízení, návěstidla, jejich viditelnost, stav infrastruktury, ale samozřejmě i technický stav hnacích vozidel, obou, to došlo ke střetu, k čelnímu, kde bohužel zemřeli teda oba strojvedoucí, takže si myslím, že toto se bude vyšetřovat dlouho a bohužel teda musí dojít zde i možná k takovému nutnému zlu, což jsou i pitvy strojvedoucích, je to velice nepříjemné, mrzí mě to, ale tohle všechno se musí prověřit do posledního detailu. Odhad škod byl zpočátku kolem 100 milionů korun, u toho zůstává? Zatím ano, vlastně ta největší tvorba té škody je spíš spojená s těmi dopravci. V našem případě na té infrastruktuře ty škody nebyly tak obrovské. Jak si vysvětlit, že zrovna v letních měsících dochází k většímu množství nehod na železnici? Skoro přesně před rokem došlo k sérii vážných nehod, jenom stručně připomeňme Perning, Běchovice, Černošice, Český Brod a to nejsou všechny za loňský červenec. Klademe si tu otázku všichni, koho se týká ta železniční doprava. Nejsem dopravní psycholog, ale hodně je to spojováno s takovou i roztržitostí, jsou dovolené, je vyšší teplota zatím sklem třeba v kabině anebo na pracovištích. Skutečně možná zde je taková uvolněnost té pozornosti. Nevím, každý rok to do detailu zkoumáme, co může být příčinou nejenom technickou, ale i výkonu té práce. A už byly tedy nehody z loňského léta vyšetřeny, co bylo jejich příčinou? Tak neviděl jsem úplně závěrečné spisy, postřehl jsem, že některý v médiích však byly. V těch severních Čechách skutečně došlo zde také k selhání lidského faktoru, nebo došlo k prohození vlastně zda je svátek nebo pracovní den u toho jednoho ze strojvedoucích. V dalších případech se hovoří, jestli nebylo to i otázka nějaké indispozice. Někde zas nebyla dodržena rychlost do odbočky, takže ty příčiny už jsou detailně vyšetřené, ale tohle všechno já vždycky nechávám na drážní inspekci. Bylo by nekorektní, abych já stanovoval přímou příčinu. Ale myslím, že zeptat se můžu, jak si vysvětlit relativně často chybující lidský faktor. Nemůže to být tím, že jsou strojvedoucí přetížení, jich málo, pracují víc, než by měli? Tak je to spíš dotaz na dopravce. Já nejsem zaměstnavatel této profese, byť jich máme několik desítek pro naše speciální hnací vozidla, ale zpátky k tomu dotazu. Já celkově si myslím, že tyto náročné povolání, kde také, řekněme, je to postavené na vysoké zodpovědnosti, není úplně tak vyhledáváno a zda je přetíženost třeba i těch ročníků starších, to úplně neposoudím, ale možná to skutečně už dneska je na celkové přehodnocení, že musíme lidský faktor nahrazovat tou technikou. K tomu se za chviličku dostaneme. Jenom připomenu, že před rokem byla zřízena bezpečnostní rada nebo bezpečnostní komise pro železnice. Funguje
Pokud ano, jak? Funguje, je to bezpečnostní komise ministerstva dopravy, založili pan minister dopravy, pan Havlíček. Je tam vlastně, dá se říct, zastoupení všeho, co na té železnici tak nějak vládne, ať už uživatelsky, nebo z pohledu správy toho majetku. V loňském roce se stanovilo mnoho cílů a ty cíle se nadále modifikují. Jedno z těch cílů je, a myslím, že je to otázka už jen teď týdnu, že se definitivně stanoví jakási časová osa vyššího vybavení nebo vyššího levelu zabezpečovacího zařízení na české železnici. Je tam i v té komise i subkomise na předpisovou část, na přejezdy, na kácení dřevin, takže skutečně funguje a myslím si, že za vlastně uplynulé období se spoustu věcí napravili, ale samozřejmě je to běh na delší trať. Loni v létě, to je docela zajímavé úsloví, v vašem případě bych najednou delší teď. Po té zmíněné sérii nehod na železnici ministr dopravy a také premiér ohlásili sérii opatření pro zvýšení bezpečnosti na dráhách. Co se tedy podařilo za posledních 12 měsíců realizovat? Tak já bych dal na první místo to, co třeba z pohledu časové osy je snažší. Samozřejmě i tak se jedná o obrovské finanční prostředky, jak jedno z velkých témat, kde bohužel také umírají lidé a nejenom ve vlacích, jsou železniční přejezdy, kde v naší republice je opravdu k té vysoké hustotě železniční sítě velký počet železničních přejezdů, tak se spustil projekt zvýšení úrovně zabezpečení přejezdu celkem na 500 přejezdech. No a ten scénář, který se v loňském roce nastavil na období 3 let, se plní. Takže za loňský rok zhruba 155 přejezdů mělo navýšenou úroveň bezpečnosti. Abyste tak nějak jako vnímal, co tím mám na mysli, kde byly jen kříže, tak už jsou světla, nebo i závory, kde byly jen světla, tak jsou už i závory. Do toho osazujeme i kamery, je to psychologický prvek, to záznamové zařízení. Takže tenhle projekt byl spuštěn. Letos to bude zhruba 200 přejezdů a do té pětistovky počítáme v příštím roce, že k tomu také dojde. Tak to je první konkrétní. Druhý konkrétní jsou úpravy vlastně i legislativy v kácení dřevin, protože ty stromy ohrožují jízdu vlaku. Máme taky nejednu nehodu, ale zatím teda jsem velice rád, že nikdy nějakou tragickou, je to spíš o tom plechu nebo o tom, že nejezdíme, protože to je vyloučená ta trať. Dále bylo stanoveno, jak přistoupit k tratím, kde není žádná úroveň zabezpečení. To byl případ těch severních Čech, takže jsme vytipovali z celkové délky 1700 kilometrů několik regionálních tratí, kde zavádíme osazení návěstidly. Tam, kde se ta nehoda stala v loňském roce, tak už návěstidla jsou. Takže tohle jsou konkrétní věci. No a dá se říct si ten největší projekt, nejenom z pohledu délky času, ale i financí, je projekt zavádění systému ETCS, Evropského vlakového zabezpečovače. Mapa už je utvořená a budeme postupně od těch nejvytíženějších tratí tento systém zavádět, ale s námi ruku v ruce to musí zavádět i dopravci z pohledu vybavení hnacích vozidel. Jsou to desítky miliard. Hostem 20 minut je dnes Jiří Svoboda, generální ředitel správy železnic. Jak tady funguje zabezpečovací systém ETCS? Tak aby to bylo jednoduché pro posluchače, dá se říct, že to už je autonomní řízení. Je to systém, který nepřetržitě vyhodnocuje to okolí jízdy toho vlaku, to znamená, on vyhodnocuje, co je před ním, v jaké vzdálenosti, v jaké rychlosti a vlastně uspůsobuje i tu křivku té jízdy, ať už zvyšuje rychlost nebo zpomaluje, anebo začne přímo brzdit, čili nepřetržitě na několik kilometrů dopředu on načítá, co ho čeká a aniž by lidský faktor do toho zasáhl, tak vyhodnotí veškerá rizika, což je ideální. My už to máme na 500, zhruba 6 kilometrech tratí na koridorech, sice v pilotním projektu, ale zapojené už to je. Sám jsem tu jízdu si vyzkoušel z Uhříněvse do České Třebové a sám jsem viděl, i jsme simulovali, zda skutečně to funguje, jestli to začne brzdit a tak dále. Čili to nahrazení toho lidského faktoru umí ta softwarová aplikace, je to například jako jsou metra někde ve světě, viděl jsem to třeba i v arabském světě, že vlastně už to je naprosto bez obsluhy.
Jinými slovy, k té tragické nehodě před týdnem by nedošlo, pokud by ty soupravy byly vybaveny tímto systémem. Nejenom soupravy, ale no, i ta stacionární část, to znamená železniční infrastruktura, ten vlak by začal sám zpomalovat, až by zastavil. Pokud je to cizí dopravce, třeba v Německu mají jiný systém toho zabezpečení, tak ten vlak musí být tedy vybaven oběma jednotkami. Tak ta kompatibilita je různá. Jsou samozřejmě hnací vozidla i v Německu, který mají jak tento systém ETCS, tak i národní systém jejich toho vlakového zabezpečovače, čili ta vybavenost je ještě i duplicitní. Takové to hnací vozidla i překračují hranice a jezdí k nám, například dopravce Metrans, který jezdí vlastně ze zahraničí až od Hamburku, čili zná tyto systémy. Takže ano, mají duplicitu vybavenosti a i Německo jde postupně tím směrem k zavádění ETCS. Četl jsem, že to mají do roku 2035 naplánováno. Proč má budování tohoto systému zpoždění? Alespoň to tedy tvrdí poslanec Pirátů Ondřej Polanský. Tak zpoždění. Vycházejme z toho, jaké také byly dříve možnosti, nejenom finanční, ale i technické na té naší síti. Ten projekt, jak jsem zmínil, se už spustil i před těmi nehody loňského roku. To zavádění nyní běží. Máme teď rozestavěnost tohoto systému za 4,4 miliardy. Pan Polanský vychází z toho současného stavu, proč už to všude není, ale myslím si, že dá se říci, že skokově k tomu současné době přistupujeme. A říkáte skokově, přece jenom, jak jsem četl, tak postupně je podle vytíženosti tratí nasazovaná snížená verze toho systému. Co si pod tím představit? Některé funkcionality toho nižšího levelu nemají takové plné možnosti jako to zařízení. To však neznamená, ten vyšší level 2, to však neznamená, že ten vlak nezastaví. Spíš to je o těch uvolňovacích podmínkách, rychlostních a tak dále. Nižší level určitě by zajistil také zastavení toho vlaku. Kdy bude systém ETCS u nás plně funkční? Tak jak jsem zmiňoval, přes 500 kilometrů tratí máme v pilotní části, kde samozřejmě je smíšený provoz, protože ty vozidla na to nejsou všechna vybavena. To by tady ten systém dopravců úplně skolaboval, to opravdu nejde ze dne na den. Ale kdybych dal nějakou časovou osu, tak v roce 2023 bude první vlastně část na té síti už dáno jakože natvrdo obrazně řečeno. Jedná se o takzvanou Uničovku Horově, konkrétně Olomouc Uničov, kdy tato trať už bude mít jasně dán provoz pouze pod systémem ETCS, čili 2023. A pak už budeme každý rok vlastně zahajovat další provozy výhradní, tak jako tady na dalších ramenech v čele teda s koridorovou částí. Chtěli bychom do roku 2030 ty nejvytíženější tratě koridorové, aby už pod tímto systémem byly, no a pak další období je do těch, ať už celostátních drah nebo tratí regionálních. Máte vysvětlení toho, proč počet úmrtí na miliardu ujetých vlakokilometrů je v České republice prý třikrát vyšší než v Německu? Já jsem velice zpozornil v médiích na tento článek. Překvapilo mě i, kdo všechno na to reagoval. Tak jsem si otevřel statistiku UIC, v té součásti toho jsou všechny okolní státy, a naprosto se mě to neprotlo s informacemi, které zveřejnil nějaký zástupce S-Bahnu, nebo jak to, nevím, nechci mu křivdit, protože já toho člověka vůbec neznám. Vůbec mě to neprotlo s těmi statistikami, které byly zveřejněné. Škoda, že jsme nemohli být konfrontovány k těmto číslům, protože já tento pocit teda nestotožňuji, že jsme tak nebezpečná železnice, jako v okolních státech. Komentátorka Českého rozhlasu Lída Rakušenová nabízí zajímavý pohled. Česká republika by měla mít podle ní prvořadý zájem na tom, aby se to nejkratší železniční spojení s jeho západem Německa výrazně zlepšilo. Zejména proto, že jak píše, do Bavorska, do Bádenska-Württemberska směřuje podstatná část veškerého českého exportu do Německa. Souhlasíte? Je to tak, ale to neznamená, že to má být přes Furt im Wald. Kudy tedy?
Tak samozřejmě jeden z nejvytíženějších částí je celé to Děčínsko. Dá se říct, je přetížené, to je, to musím uznat. Nicméně se na to reaguje i na obrovský plán výstavby toho tunelu pod Krušnohorského a komfortnější propojení mezi Českou republikou a Německem, včetně teda do budoucna i vysokorychlostních tratí. Skutečně platí, že ze strany spolkové vlády k tomuto rameni směr na Bavorsko, konkrétně mám tím na mysli z Domažlice na Furtwängerwald, se zatím nepřistupovalo, že to bude mít nějaký progres. Až nyní, nezávisle na té nehodě skutečně, vlastně se trošku už lépe komunikuje, jestli tato trať bude i významná pro to Německo. No a my tomu jdeme naproti, proto už máme ale delší dobu, jako dá se říct, velkou ambici, aby jsme rameno z Plzně do Domažlic vlastně i zdvoukolejnili, zatrojovali a vybavili i lepším zabezpečovacím zařízením. Mám tím na mysli samozřejmě i ETC. Jsou to 4 obrovské stavby. Generální ředitel správy železnic Jiří Svoboda je hostem dnešních 20 minut. Mluvili jsme zatím o opatřeních, které jsou otázkou budoucnosti, jak vy říkáte, běh na dlouhou trať. Co se dá pro lepší bezpečnost drah udělat hned? Tak tohle téma se přesně rozebíralo i v loňském roce v tomto období. K tomuto účelu i vznikla ta bezpečnostní komise ministerstva dopravy. Já už jsem tady před chvíli říkal, co se dělalo hned a započlo. Čili vytipovali se ty regionální trati, kde není žádné zabezpečovací zařízení, kde je často křížení, vyšší frekvence spojů, čili je to více využíváno, aby se tam navýšila ta úroveň zabezpečovacího zařízení. A to se děje. Letos 7 tratí, co je vytipovaný, kde jsou i větší obraty, křižování, čili dá se říci hypoteticky větší možnost, že by mohlo dojít k mimořádný události. Další level je ta záležitost těch přejezdů, to jsem hovořil. Dále ze strany dopravců, ale samozřejmě i těch profesí, u nich gro je teda profese strojvedoucího, byly velké diskuze a probíhají i minulý týden například, aby se některé předpisové části zjednodušily, aby nebyly zahlceny takovou rozsáhlou znalostí ty jednotlivé profese. To není jen o strojvedoucí, to bych hrozně rád tady zdůraznil, že nemůže být hon na jednu profesi. Železnice je komunita, jo? Takže celkově, aby se zjednodušily ty předpisy, to teď momentálně probíhá. A další část, slovo hned, já si myslím, že to je prevence a to může mít různý směr, jo? Ať už ze strany zaměstnavatelů, ze strany objednatelů, a vůbec ještě více komunikovat mezi správou železnic a dopravci. A tohle všechno se nyní děje. Nevím, proč i tak nastalo to, co se stalo minulý týden. Jenom vysvětlete prosím stručně, jak se může zvýšit bezpečnost dopravy na železnici zjednodušením pravidel předpisů? Tak ze strany vlastně naší, teď budu možná takový až netaktní, ty předpisy byly psány krví. Je to fráze, která se v té hantýrce železniční používá. Letitě samozřejmě jsou desítky let a v dnešní době už řada věcí vlastně je nutné, aby si vyžádala úplně jiný výklad, včetně výkonu té práce, včetně při mimořádné události, jak se má zachovat ten obsluhující pracovník, což může být výpravčí, dispečer, posunovač nebo strojvedoucí. Čili zjednodušit to, pořád se říká, že musí mít hrozně velkou znalost a ten člověk je tím stresován tou znalostí, je to úhel pohledu, takže i tohle jedno z prvků zjednodušit i povinnosti třeba na té mašině, hnacím vozidle, anebo v té dopravně toho výpravčího. Ubrat některé povinnosti a zaměřit se na to, že vše je o té bezpečnosti. Bylo tomu vždycky tak, ale samozřejmě přibývají různé typy hnacích vozidel, zařízení, je zde i to ETC zkušebně, i nová technika, čili musíme trošku něco i s touhle částkou těch předpisů a rozsahu udělat. Už od roku 2016 chystáte vysokorychlostní tratě. Odkud kam a kdy se s jejich výstavbou začne?
Tak těch ramen je několik, ale já bych dal to stěžení, kde čím dál víc cítím a naposled i dneska z německé strany byla určitá korespondence. To rameno Berlín, Drážďany, Ústí nad Labem, Praha, Jihlava, Brno, Vídeň. To je to nejstěženější rameno, napojení vlastně i do zahraničí, do hlavních měst, na letiště a tak dále. Další ramena jsou od Brna na Přerov a nahoru na Ostravu a na Polsko a ještě později v nějaké časové ose a plánu a hned odpovím na to, kdy je teda rameno na Hradecku a na Náchodsku a směrem do Polska. Co se týče kdy, my bychom velice rádi, aby jsme 2025, případně 2028, oni ty termíny se teď nepřetržitě zpřesňují, udělali prostě takový ten první výkop směrem od Prahy na Poříčany. Tohle všechno se nyní kreslí a ta rozestavenost těch vysokých lesních tratí bych si troufal říct, že by měla být v druhé části tohoto desetiletí. Řeší se na to i finance, tohle všechno nyní probíhá. Já pořád přemýšlím, jestli se mám ptát, kdy budou dokončeny. Tak z dlouhodobého plánu to dokončení těch ramen je většinou po 5 letech zhruba, takže 2035 by se dalo říci, že už se v České republice z bodu A do bodu B bychom se měli svést. Jak rizikový bude provoz takových tratí, kde soupravy mohou jezdit až rychlostí 320 km za hodinu? Nepřibude právě těch mimořádných událostí, o kterých jsme mluvili? Tohle je skutečně úplně jiný systém. Něco tam je společného v tom, o čem jsme se v průběhu rozhovoru bavili. Mám tím myslí systém ETCS, ten tam samozřejmě bude, nejvyššího levelu, ale ty vysokorychlostní tratě mají mnoho nej oproti stávajícím konvenčním tratím, to znamená oplocení, zářezy, ochranné prvky, diagnostika a samozřejmě k té rychlosti i radikálně klesá počet těch spojů, protože musí mít obrovské vzdálenosti pro brznou křivku, čili ta bezpečnost tam je zajištěna. Musíme si uvědomit, že vysokorychlostní trati nemají co společného s nákladní dopravou, s opotřebením z té nákladní dopravy. To je úplně o něčem jiný a ta bezpečnost je vysoká, včetně toho, že nemůže být úrovňové křížení, mám tím na mysli přejezdy. Ony ty vysokorychlostní trati se musí z principu stavět mimo tu současnou železnici. No tak je spočítáno, že to je mnohem lepší, než to někde vyloženě tlačit do podoby, kde je v současné době železniční infrastruktura. To je například oblouk z pohledu, když chcete nějak umístit, jsou 4 kilometry stávající železniční tratě, jsou často i středem měst, takže to je nereálné, aby se ty vrtky stavěly v současných stopách nebo poblíž. Jak to vypadá s rychlostní drahou z pražského letiště do Kladna? Tak je to několik staveb, myslím, že celkem 7. Něco bylo i započato, byl to ten Negrelliho viadu, který se musel udělat, aby jsme pak zvládali ty další stavby. Letošním roce se ještě vyhlásí už z druhé strany Kladno-Kladno-Ostrovec a tyto stavby teď v průběhu zhruba 8 let každý 2 roky budou zahajovány, včetně okolo Davis. Chtěli bychom v roce 2028 se na letiště svést. V září má začít modernizace trati z Adamova do Blanska. Co to bude obnášet a co to znamená pro cestující? V září to ještě bude taková nultá etapa, že ještě cestující na této části koridoru jezdit budou, ale od nového jízdního řádu v polovině prosince se ta trať celá uzavře, protože jsme zjistili, že z pohledu délky té výluky a omezení bude nejlepší udělat naraz obě koleje, čili bude velké omezení na tomto rameni Brno, Česká Třebová, konkrétně po Svitavy a bude se jezdit teda objízdnými trasami, tak jak už nyní přes kraj Vysočina, či takzvaná Havličko-Brodská. A jak dlouho rekonstrukce úseku potrvá, kolik bude stát? Potrvá ten nickolejný provoz zhruba rok. Nickolejný? Nickolejný. Čili takže žádná, rok se nebude jezdit. Rok se nebude jezdit, přesně tak. Je to téměř 3 miliardy. No a vlastně dá se říci, že se zvýší kapacita i bezpečnost a vůbec stav té trati, včetně vložení kolejových spojek. Jsou to dlouhé mezistaniční úseky, takže my i zvýšíme variantní cesty. Z jakých prostředků je tato rekonstrukce financována? Všechno to je skladba různých zdrojů.
jedná se o operační program doprava, pak takzvané CEFové peníze a ještě taky dotační titul a ještě tady nová záležitost, Správa železnic začíná využívat pro stavbu úvěru z Evropské investiční banky a tato stavba se váže na EIB také. To byl Jiří Svoboda, generální ředitel Správy železnic. Děkuji za rozhovor, mějte se hezky, nashledanou. Děkuji vám, hezký večer.